Přátelé, olovo. Olovo je kov, který naši předkové už znají hodně dlouho a používá se v posledních, řekněme, jako 14 000 let. V nějakých nálezů a olovo má tu výhodu, že je relativně měkký, což znamená, že i ti chabí, slabí, neúplně schopní naši předkové byli schopni obrobit. Nepotřeli na to jako na pece, prostě do toho vlátili tak dlouho, až olovo obrobili. A postupem času se ho samozřejmě naučili jako rafinovat, aby měli čistší to olovo a mohlo se z toho něco vyrábět. V době Římské říše se z olova začaly vyrábět trubky, dokonce nádobí a nějaká broš. Ale o tom, co my víme o olovu, tak olovo je velmi nebezpečný těžký kov, protože má tendenci se usazovat ve všem živočišném. A existuje takový efekt, který mu se říká naprosto nádherná bioakumulace, protože ona se nějaké množství olova usadí uvnitř rostlin a současně ho vdechují masožravci, který pak ještě zežerou bílozrašce, co žerou ty rostliny. Tak. A zatímco bílozrašci ho mají třeba dvakrát tolik, co rostliny, tak masožravci ho mají čtyřikrát tolik, protože zežerou ještě všechno víc. Takže v tom systému se bioakumuluje. Ano. A olovo dnes už máme propojené s psychologickými jevy a problémy. To bylo dnes? To bylo vždy propojené? To bylo vždy. Dokonce se hypotetizuje, že právě proto, že Římané velmi nadužívali olovo, možná právě císař Nero a jeho šílenství bylo možná způsobeno tím, že jako velmi vážený Říman měl přístup k čisté vodě s pomocí trubek a právě proto do svého systému dostal hodně velké množství olova. Samozřejmě měl olovnaté nádobí a všechno, takže možná právě olovo tohleto způsobilo. Ještě než předám slovo Fase, tak zmíním, o čem tenhle ten výzkum byl. Zaměřoval se především na archeologické nálezy a studium olova v kostech našich předků a studoval obrovské rozpětí. Tady teda jsou zrovna, tady je to 5500 let zpátky, ale teda aspoň podle článku se mluvilo o až 12 000 let zpátky, po první vykopané kostry, protože oni využili jeden hřbitov, který byl prakticky kontinuálně používán od doby kamenné, přes dobu bronzovou, přes dobu římskou, až po středověk a renesanci. Takže v této oblasti se byli pochováváni lidé a vyhrabali 132 pohřbených lidí z období 12 000 let před naším letopočtem až 17. století našeho letopočtu. Takže v podstatě 14 000 let rozptyl a zjistili, že postupně jako to olovo bylo tak nějak jako furt stejný, až do bodu, kdy se zjistilo, jak se olovo zpracovává kupelací a potom došlo k bodu, kdy se začalo nadužívat právě v vodě Římskou říší před 3000 lety. No to není Římská říš. Rise and fall of Athens před 3000 let před náma. Atény, můj zlatý, ale Atény jsou pred Rímem. Tady. Tu máš Roman Republic. Ale ta špica je tady nahoře. Ano, ale no to už sedí, ale nie je 3000. Moc. Dobře, tak 2000... 753 bratia založující... Plus Rím. Minus 300 let. 300, tak tisíc. Co to je? Tak tisíc. My zaokrouhlujeme na tisíce nahoru. Jo. Takže jinými slovy... Ale ano, so s tou Rímskou ríšou to bustlo totál. A pak samozřejmě Industrial Revolution, kdy jsme to začali využívat oveľa viac, no. Dobré, that's it. No, dobře, jako ta pointa je ještě, že ano, po Římské říši se to pak jako zmenšilo, protože postupně možná i ti vláci si začali jako všímat, že něco s tím olovem je špatně. No, víš co, že já si myslím, že či to nebylo náhodou, no, silver production in Germany, to náhodou nebylo hlavně ten úpadok, jo, lebo keď se rozdělila Římská říše na východnu a západnu, tak západ upadl, dostal se do jako Dark Ages. Čo bolo jako v podstate nejakých 600 rokov, jo, kedy ľudia nevedeli ani ako stavať nejaké chrámy, to už vôbec ne, stavali si chatrče z bývalých rímskych chrámov, takže ja si myslím, že hodne to súvisí aj s tým, že ako náhle Rímska ríša upadla, tak rozvíjal sa len východ a západ nie, takže môže to byť vončo. No a právě ten výzkum ještě nám ukazuje zajímavou věc, že, nebo i ten graf nám ukazuje, že i dneska je to problém, protože sice
OK, úpadek umožnil tomu, že z toho leva v těch kostech našich předků nebylo tolik a současně se už vědělo, že to olovo je nebezpečné, protože bylo známo šílenství a nemoci těžařů. Ano, takže z toho se nějak jako usoudilo, že to olovo cajk. Nebude zrovna cajk, protože třeba u dalších těžařů z dalších kovů to tak často nebylo, ale olovo se mnohem víc zvýšilo v industriální době. A problém je, že zatímco se v našich moderních zemích prvního světa Evropy se to trošku vyřešilo, že už si na to olovo dáváme majzla, nepoužíváme olovnaté trubky a snažíme se olovo nahradit, tak olovo je furt potřeba pro výrobu dalších těžkých kovů. Je to prostě nějaká součást i procesu výroby těžkých kovů a ty jsou potřeba pro baterie. Což je trošku ironie, že vlastně baterie nás vedou trošku k té ekologické budoucnosti elektrifikaci, ale abyste vám fungovali, tak potřebujete poněkud nečistou technologii, nečisté materiály, které se teda řeší tím, že se to používá ve třetím světě. Afrika, Asie, jihovýchodní. A právě tam jsou především hlášeny další případy otrav olovem, takže ne, že dneska už olovo všechno máme vyhozené pryč z našeho systému, v Evropě není problém, jde spíš o to, že problém se přesunul někam jinam. Tak. A v Indii a v Africe je hlášeno zvýšené úmrtnosti na otravu olovem až, to bylo i nějaké číslo, nechci úplně kecat, ale něco jako milion lidí. Hej, milion lidí, no ale to bylo rok nějakých 2017, kdy, a to byla taká docela nejasná studia, kdy až nižšie, tak... Až milion lidí po celém světě na následky otravy. Ale není tam jasné, od kdy do kdy. V roce 2017 teda hlásili, no, tak jako podle toho roku 2017. Ale nevíš, od kdy. A je známo, že v podstatě... Především se projevuje u dětí, takže když v Africe se zrovna zpracovává olovo, tak zrovna děti, které mají rychlejší metabolismus, tak jsou schopny víc nasát z prostředí, takže třeba dítě, které absorbuje pětkrát větší množství olova než organismus dospělce, tak je velmi časté hlášení právě v Indii, v jihovýchodní Asii a v Africe. Takže v tom ekosystému olovo stále je, jenom jsme to tak trošku přesunuli někam jinam. No. No, ale co už, no, my chceme viac, že jo, konzum, tak jak ty hovoríš, že to olovo se používá na výrobu iných vecí a iných ťažkých kovov, čo mimochodem ja neviem, jak by sa malo používať, ale okej, tak ho prostě potrebujeme. Čo som chcela, že... Jo, jak sa tí ľudia vôbec ku tým kovom dostali, hej, lebo ty hovoríš, ľahko opracovateľné olovo, ale ty, jako, keď si predstavíš toho človeka, za tým, ty si lovec a zbierateľ, jo? Máš ten tvoj oštěp. A teraz, jak si myslíš, že tyto ľudia dospeli ku výrobe kovou? Já si myslím, že já jsem to tu takedy dávno hovorila. No, jak si myslíš, že odrazu objavili čo? Lebo olovo nachádza sa alebo nenachádza sa v čistej forme? V svojej elementárnej forme v prírode? No, tak to z něj dostala. Já bych tipnul, že asi jo, ne? Ne, najdi. Daj olovo, daj tam olovo. Ale olovu nevím, olovou se nevinu. Dobré, tak například železo a meď. No tak to se samozřejmě nenachází v čisté formě. Železo? Tak železo má železnou rudu, ale stejně máš nečisté. No, ale železná ruda, lenže to je už železo, které je chemicky s něčím spojené. To nie je jeho elementárna forma. Meď, jo, meď niekde nájdeš, ale aj meď je dostatočne reaktívna na to, aby sme ju nachádzali práve v medených rudách. Jo. Zlato nikdy nenájdeš v nejakej zlučenej forme. Zlato nájdeš vždy len vo svojej elementárnej forme. Jo. Takže počkej, daj hore. Že nájdeš v minerálech. Áno, olovo nenájdeš samo, pretože malo by byť tu napísané, že či je to, ja si nesom istá, že či je to ušľachtilý alebo neušľachtilý kov, jo. Elementární olovo se v přírodě vyskytuje pouze vzácně. No vidíš, takže to je neušľachtilý kov podle mě. Bože, toto musím vědět. Jak je ušľachtilý? Ušlechtilý. Ne. Ale... Ne, to není, to slovo tam není nenazitelné. Hele, podívej se, já vím, co chceš říct. Chceš říct to, odkud pochází a tady je napsaný. No. Elementární olovo je v přírodě vyskytuje pouze vzácně. No, podle mě to neušlechtilý kov. Nejběžnější minerálem a zároveň olovnou rudou je sulfit olovnatý galenit. No.
Kovy sa rozdeľujú na ušľachtilé a neušľachtilé kovy. Tie, ktoré sú neušľachtilé, v prírode nachádzaš len vo vzlúčenom stave, pretože im je tak lepšie. Jo? Je to energeticky pre nich menej náročné sa vyskytovať v zlúčenom stave. Kdežto pak máš ušľachtilé kovy, čo je napríklad meď alebo platina, to sú tie vzácne kovy, jo? Platina, čo tam máš ešte ďalej? To by mohli aj všetci vedieť ostatní. No, no, zlato, striebro, samozrejme, jo? Iridium, platina, ortuť. To sú... Aj keď, prečo máš aj tú olovo do prčic? No, nevadí. To sú kovy, ktoré sa radi vyskytujú práve že vo nezlúčenom stave. A práve preto ty zlato nachádzaš jak v elementárnej forme. Jo? Jak zlato. Bez zlúčenej Jasné. formy. No lenže, keď sa pozrieš na tieto naše kovy, ktoré sú nad vodíkom, čo sú neušľachtilé kovy, tak máš tam hlavne železo, hliník napríklad, horčík, to sú všetko, to je všetko to, čo poznáme, alebo zinok, jo, chrom. A tieto kovy my sme schopní získať z daných rúd tak, že ich necháme reagovať práve z kovmi, ktoré chcú byť ešte viac vo vzlúčenom stave. Takže ak dáš kov, ktorý chce byť vo vzlúčenom stave, spolu s kovom, ktorý chce byť, ktorý menej chce byť vo vzlúčenom stave, tak si ho schopný z tej rudy dostať. Jo? A teraz, čím je ten kov menej a menej, alebo viac a, vlastne tak, sorry, čím je ten kov viac a viac ušľachtilý, tým oveľa, oveľa jednoduchšie ho z tej rudy dostaneš. A vidíš, že olovo je už na hranici. Aj keď toto si nie som istá, prečo tu je olovo dvakrát, ale nevadí. Olovo je docela na hranici, spolu s železom. A hlavne tu máme, hlavne tu máme meď. Takže, a to je to, to je to, čo no, sa... To sú dve fáze olova, jak sa vyskytujú v prírode, podľa mňa. No, na to kúknem potom. A to, okay. je, to je to, jak tí ľudia získali prvé kovy. Práve preto aj doba medená bola pred dobou železnou, pretože meď z tých rúd dostaneš veľmi jednoducho. Mm-hmm. Tam tú rúdu stačí zahriať, stačí do nej dať uhlík, ktorý tam slúži jak redukčné činidlo, ktorý akože to dodá tomu kovu elektróny a ten kov je schopný vo svojej elementárnej forme z tej rudy vyniesť, jo, jak napríklad tá meď. Takže ten proces toho, jak ľudia našli nejaké kovy a jak sa ku kovom dostali, bol práve ten, že si pálili svoje ohníčky. Do tých ohníčkov sa dostali hlavne najprv rudy medi. A stačil uhlík z daného spáleného dreva, stačil kyslík zo vzduchu a zo tej rudy my sme získali meď. Mm-hmm. Pretože tak veľmi jednoducho tá meď, tým, že je ušľachtilá, sa je schopná z tej rudy doslova dostať. Jo? Čím sú tie kovy menej a menej ušľachtilé, tým ťažšie sa z rúd dostávajú. A práve preto to železo prišlo na radu až niekoľko tisíc rokov neskôr, nie niekoľko tisíc, asi tisíc rokov neskôr, pretože na železo, alebo na izoláciu železa sme ešte nemali dostatočne vyvinuté pece. My sme na železo potrebovali oveľa, oveľa vyššie teploty. Mm-hmm. A let's say, ako high advanced technology, akože hej, tie veľké pece, aby sme ho získali, jo? Ale olovo... No, protože tady jde o to, že vlastně, když máš takové ty základní pece pro ty jednodušší kovy, tak to byly prostě pece, maličké. Co vypadaly, jako když pečeš chleba. Presne, a tak. Vysoká pece říká proto vysoká pec, že jako dostatečně vysoká velikosti baráku, aby dosáhla těch teplot pro železo. Presne, aby dosáhla ty teploty, jo? Takže olovo bylo jedno tiež z těch kovů, které jsme schopni docela jednoducho z těch rúd získať. A že, takže toto bola prdelia. Oni len potom prichádzali na to stovky a stovky rokov, ktoré tie rudy sú treba na to zhromaždiť, aby si dostal tento typ kovu. Jasne. A pak samozrejme prichádzali na to, že ak tie rudy spojíme, tak získame napríklad lepšiu meď, jo? Získame mosac. No jasne. A iné tie... Bronzy, mosaze. A bronzy, mosaze. Tady šlo o to, že oni proste tehdy řešili no mechanické vlastnosti. Tehdy proste řešili, ano, ano. Jak je to pevný, jak je to odolný a tým, že olovo bolo hodne, akože tých rúd,
poměrně hodně, jasné, tak ho využívali. Ale čo je prdel ještě skrz no, toto? Jako, mně tento příběh přijde jak jeden hodně revolučný, že jak ty lidé vůbec našli nějaké ty kovy, jo? A tam se jedná len o tu ušlechtilost a neušlechtilost. A postupně jsme zjišťovali, že aj z jiných rud jsme schopni něco získat, ale to už jsme museli mať nějaký level, jo, mm-hmm, těch technologií. Takže takto jsme získali nějaké ty kovy. No a čo je prdel, jako čo se týká to olovo, tak já jsem si čítala, že už v starovekom Ríme, či ne Ríme, Egypte, jo, čo je právě těch 3000 před naším letopočtom, 4000 před naším letopočtom a všetky ty Féničania a aj starovekí Gréci, čo je stále před Rímom, tak oni už to olovo poznali, oni už ho byli schopni zpracovat, ale nemali vyvinutou technologii dostatočně na to, aby ho získali vo velmi čisté formě. Takže po výrobě toho olova z daných rúd vznikaly velmi velké haldy toho matrošu, který nebyli schopni, který přesně tak, nielen olova, já jsem čítala nějakých 30 alebo kolko percent olova a nějakých 10 alebo kolko percent právě že ještě aj striebra. A tyto haldy následně začaly zpracovávat Rímania. Jo, to, že to je niekoľko 100 rokov potom, jak niekto spracovával to olovo, vyplodil nejaký odpad, Rímania ho zobrali, ten odpad začali spracovávať a rovnaký odpad sa následne spracovával ešte aj vo 19. storočí. No, pretože vždycky byli schopni vytáhnúť z toho ešte víc. Ešte víc. Presne tak. A síce sme vedeli, že sa s olovom, jak sa dookola bavíme, spája nejaká tá šílenosť. No, neurologické nemoci. Neurologické nemoci, ale bylo to očividně nějaká obeť stále musí být a vzhledem na to, že olovo bylo tak ľahko opracovatelné a ty trubky Rímania využívali rádi. A v současnosti to je právě vlastně řešení té současné situace, že ano, a ne, že bychom vyřešili problém s toxicitou olova, ale spíš jsme ho přemístili někam jinam. Protože furt potřebujeme zpracovat těžké kovy. A tak hlavně máme aj ochranné prostředky, prosím tě. No jasně, ale máme ochranné prostředky spíš tomu, jak se chováme tady a ne úplně v těch zemích třetího světa. Ano. Tam vys, že každé větší tovární čínské město se topí ve smogu kvůli špatné filtraci a všechno to vypadá jako předměstí Ostravy. No. Nebo v dávnějších dobách, ne teď. Ale každopádně díky za doplnění informací ohledně získávání kovů z rud. Jo, to je strašně zaujímavé. Však to posunulo civilizaci strašně dopredu. A to je len jakože využívání toho ohňa, hej. To je oheň je prvá revolucia společnosti, která oheň vytvoril společnost, keď to jo, tak povím, jo. A jak říká Vodec, ano, chtěl jsem to rychle projet, a protože mám hlad, ale jak se fasa rozpovídala, tak i nezastavit, ale díky za doplnění. Mám ráda historii chemie, a to je úplně. To já jsem to, co se týče historie, tak já jsem trošku takovej. Já se spíš soustředím na budoucnost a analýzy a všechno. No, ale každopádně s olovem teda je problém a tenhle ten článek jako nezjišťuje nic šokantního, že věci přišli na to, jak ho odstranit ze systému. Ne, věci jenom prostě přišli na to, že ho v systému máme, že to rozhodně neklesá a že by se s tím mohlo něco dělat a především i s dalšími kovy, protože to není jenom o olovu samotném, to je i o dalších těžkých kovech, které se právě potřebují pro takže kadmium. Aj ortuť, prosím tě, ještě dneska existují fakt nějaké ty fabriky, kde ľudia s ortuťou pracují bez ochranných prostriedkov, jo, a to je prostě špatně. Ale já si stále stojím za to, já ten konzum extra nemám rada, já si stojím za to, že my, toto všetko, čo je v těch třetích krajinách, je po väčšine len dôsledkom toho, čo chceme my v týchto našich vyspelých krajinách a ten konzum stojí za hodně, hodně. Aby jsme mohli mít tohle. Aby jsme mohli, přesně tak. No. A teraz já stále, pozri, jaký mám rozbitý mobil, hej, ale jako funguje přesně tak, ale tiež ma hněvá, že je v podstatě z mojho pohledu je nový, protože ho mám len pár rokov, já mám mobil jako fakt aj 6-7 rokov, ale Už mu ta baterka jde do prčic, hej, takže ta technologie je fakt taká, že my potřebujeme ty nové věci a pak vzniká v světě to, co vzniká, bohužel v těch krajinách třetího světa, které nám dodávají všetko to, co my chceme. Tak a tak světý, tak krutý svět je a musíme se naučit s ním fungovat, protože stejně tak, jak se používá argument, OK, zelená technologie, ale zelená technologie, když je vlastně
ta zeleň pouze u nás a ty jedy a to znečištění přírody někde jinde, tak se to jenom ten problém odsouvá. Protože, chápeš, to není jak s globálním oteplováním. Globální oteplování je tak hezky celoplanetárně. Sice každá jednotlivá část planety z toho pocítí trošku jinak, ale u nás ve středu Evropy, hej, co, nás to jako neštve. Ale už nás to začíná štvat, veď si to mal tornádo, preboha. No, ale jedno. No jedno. A ale oproti tomu třeba takový Filipínci, kterým, nebo ty, jak jsou ty ostrovy. No tak ty jsou už zaplavené, prosím. Jak tě, ty už. No prostě takové ty jedny turistické ostrovy Maledivy. Tak ty úplně mají problém, no, tam no. Ty jsou myslím jako 2 metry nad hladinou moře a no. Už se tam jako začíná zjevovat, ale... A už aj v Holandsku, veď oni tam stavají, nevím, jak bariéry namísto toho, aby jsme fakt... No, tak zrovna Holanděni nějak... jsou pod hladinou, no a... Ale... No, ale jako týká se jich to nejvýraznější, co se Evropy týká. Ale to se týče právě zpracování kovů, tak to má spíš takové jakoby lokální efekty a když se prostě to se projevuje na okolí továrny, okolí obyvatel pracující v té továrně, potažmo třeba těch vod, protože jak říkala, mluvila Fasa o těch haldách, tak je to, že se to pak dostává do spodních vod a právě, že těžké kovy mají tu vlastnost, že se dobře, jak se říká ty receptory, ono to tak nějak je, ne, že ty těžké kovy se velmi aktivně vážou na ten biologický materiál, na ten buněčný materiál a je to pro něho jednodušší se vázat než třeba jiné typy materiálů. Protože co jsem tak nějak četl, když se třeba snažíme těžkých kovů zbavit, tak používáme právě prostě nějaké aktivní sloučení, potažmo třeba... No chelatačné činidla, no, které jsou schopné navázat ten kov, ano, to jsou ty chelatačné činidla, no. Třeba to se existuje, myslím, výzkum přímo na Univerzitě Pražského, RCBDM, že oni vlastně chtějí navázat, protože nanočástice jsou částice, které reagují velmi aktivně díky velkému povrchu, a zrovna ty by měly mít lepší schopnost navázání těžkých kovů třeba z látek a tam je to nějak uvažováno, že by se vlastně na ty nanočástice navázaly těžké kovy a pak by se vytáhly v podstatě magneticky, jako magnet. Takže takovéhle různé pokusy jako jsou. Jo, no. Toho je strašně moc, veď já jsem byla právě na té bioanorganike, kde jsme o tomto se učili, jakými různými způsoby jsme schopni ty toxické kovy jako z těla dostať. Mm-hmm. Takže je těch způsobů je strašně moc. Ale mě napadlo ještě s tím magnetem, lebo aj tam písali někdo, co jsem si všimla asi tak jednu věc v té debatě. Jak jsme se bavili ještě o té rakovině a ty si hovoril o těch magnetoch, které okay. To, co ty léčiva, které jsme schopni fakt tím magnetom dát. Jak se ti říká, že bych dovedl ty léčivo na tvoje rameno? A len tak ma teraz napadlo, to už není jako ku tým kovom, že nielen tým magnetom, ale právě například aj tým osvetlením, čo například robí kolega, který robí látky, které začnou být aktivné len po osvětění. Takže ty to zješ, tým krvným riečiskom sa ti to dostane do celého tela, ale len tam, kde ty posvietíš, ta molekula sa aktivuje. To je tiež cool, jo? Tak ono to tím, že ty posvítíš, že vy si představíte osvět a říkáte si, že samozřejmě to světlo se zastaví. Ne, samozřejmě ne viditeľným žiarením, jo? Ale inými vlnovými dĺžkami. Inými vlnovými, konkrétnymi vlnovými dĺžkami, ktoré aktivujú tie dané. Což není tak těžko představitelné pro všechny, kdo chodí k zubaři, že jo? To se taky aktivuje prakticky, ta polymerizace. No jasné, laserom. Se aktivuje u, myslím, že UV zaření. To je UVčko? To je UVčko, podle mě. To je UV lampa, to mám tam osvicu, chvilku to tam s tím štrecha a já mají to osvícený. Fuj. Což mi připomíná, že mě bolí zub a musím hlavat. No přesně. No, tak nějak. No, takže tolik k historii a výrobě olova, které se v našich strukturách projevuje ještě celkem dost a bude se já už vím, počkej, já jsem ještě chcela jeden tak příběh, ježiš, a to bude už len krátký, Tak, že vlastně kto přišel s tým olovom do našeho moderného světa, jo, čo je 20. storočí, keď vznikl ten... Pan Plumbum. Plum. Ne. Jmenoval se Plum a příběh měl Bum. Bum. No, bol to typek, který... jak to bylo, sa venoval, no právě, prišli prvé motory, prišli prvé benzíny a čo ja viem, čo všetko, ja sa to extrémne vyznám. No a veľmi veľkou vedeckou otázkou bolo, ako to palivo nejak chemicky upraviť tak, aby ne... čo to bolo? Prečo sa to olovo pridávalo do... Olovnatý benzín sa používa, no, že? Aby proti klepání. Proti klepání, ne? Tak se to volá. Že ty nějak klepali. No ty
Nemáš vodičak, ne? Já neřídím. Ne? Okay. Dobre, tak proste bol dôvod, prečo to olovo pridali do daných palív, aby myslím, proti klepaniu tam to tak možno nepropuje. Tak ako ja bych typl, že ono vlastne táhle vec by mohla podporovať i v rámci jako samomazání v tom motoru, ale podíváme se. No, to slovičko klepání. Vidíte, dozvíme se moc dalšího, zrovna o olovno, jako všichni víme, že existuje olovnatý a bezolovnatý benzín, ale no, jako, ano. No, ale jako neřidič a si vlastně si uvědomuji, že už jsem absolutně zapomněl, proč to tak je. No a typek, který na toto přišel, jo, tak se tomu věnoval, no, dajme tomu, a to bylo ještě skôr, to musíš ještě nějakou tu úplnou historii toho. Alebo historia, no. Tak to je jedno. Oni nám to určitě bez tak poradí. Ne, to je to, ale je to určitě nějaké to klepanie toho motoru, je tam kl. no, klepaní! Tadadadada! Snoop Dogg. No, dobré, takže no, ale vidíš, mě zajímá odborně, co to je to klepání. Detonaci. Jo, jasně. Výbuch, výbuch. To, jo, to... že ono zamezovalo samozápalnosti a tím, a aby prostě to bylo víc kontrolované. Tak nějak, aby to bylo víc kontrolované. No, a vidíš. Říkám, proč klepání bylo. Nevím, to slovičko tak mám nějak v tom onom. Tak a typek, který na toto přišel, jo, tak zamoril zem na niekoľko desaťročí olovom. No, no. Otrávil sa ním. No. No lenže v tej danej dobe bol aj iný docela jako výskum, ktorý bol potrebný. A to bol výskum kvapalných chladiacich zmesí. Mm-hmm. Chladiacich zmesí, pretože dovtedy tie chladiace zmesy do tých chladničiek boli tiež výbušné. A hľadal sa systém, hľadal sa nejaká iná kvapalina, ktorá by nebola tak výbušná. A tento istý typek, ktorý prišiel s tým, že tak dajme olovo do nášho paliva, zachráni nás to, otravil sa, išiel na výskum tých chladiacich zmesí a prišiel na freóny. Jasné. Protože takže říká, rovnaký typek. Akorát si myslím, že ty říkáš, otrávil sa a ja myslím, napřed no, prišiel, až otravi... pak sa otrávil. Nie, ako otravi... no, otrávil sa samozrejme tým olovom a práve preto musel prejsť na iný výskum. Jasné. Tak siahol po tých chladiacich kvapalinách a prišiel na freóny. A zamoril planetu na ďalších 100 rokov. Chápeš? Ten istý typek.